Největším úspěchem beru určitě to 5. místo na mistrovství světa juniorů ve slalomu a titul mistrně republiky po 3. v obřáku. To si určitě cením a chci to zopakovat v příštím roce. Tak chceme začít určitě evropským pohárem a dostat se do té nejlepší bodované 30, nějaký ten svěťák a zase mistrovství světa ve šládmingu a mistrovství světa juniorů, které bude v Kanadě. To se soustředím nejvíc. Tak jsem určitě ráda, že můžu trénovat s taťkou, protože vím, že ono pro mě udělá úplně všechno, dělá první, poslední pro mě a chce jen to nejlepší. Někdy to sice přehání s tím cholerismem a s tím vztekem, ale jako potom se asi usmíříme a je to super. No, jsem Radovan Paulát, trenér Kateřiny Paulátové, osobní trenér a taky otec zároveň, což je nejhorší, co může být. Trenér, otec dohromady. No tak v podstatě jsem taková holka pro všechno. Je to od natáčení videa, rozboru techniky, pomoc při stavbě tratí, servis lyží, výběr materiálu a spousty dalších věcí. Je potřeba prostě oprostit toho trenéra od takových těch rutinních záležitostí, aby měl víc času se koncentrovat na toho jezdce na kopci. Tak my jsme se s Maťou Dubovskou spojili už loni, takže se nám ta příprava líbila, bylo to super. Dali jsme se dohromady, jezdili jsme po závodech, byli jsme spolu v Americe. A jako mě to vyhovuje takhle, že se můžu konečně s někým spojit a nejezdit sama. Kačka zvládla ten nástup prostě o tu vyšší kategorii do toho světového poháru. Pochopitelně tam spousta věcí ve srovnání s těma týmama, který tam nebo jezdcema, který tam jezdí leta, který je potřeba dohnat od kondiční přípravy, psychologický přípravy, materiál. To se všechno řeší za pochodu, takže myslím si, že tam je ještě hodně věcí, co dohánět. Kačka je mladá, kačka je 18 let, takže si myslím, že je perspektivní, zvládá to dobře a byl tam za tu sezónu vidět posun. Myslím si, že teďka ty podmínky, které byly vytvořeny, to zázemí se lepší, tak věřím, že se to projeví v příští sezóně. Lyžujte se, množte se. Peace.